Ty následky, které s tím máme spojené s tím promlčením, tak jsou daňové. Jo? V daní z příjmu, v zákoně o rezervách, to jsou čistě daňové důsledky, účetní ne. Jo? No, kdy se promlčují, čili jak jsme na tom s tou promlčecí lhutou? To je někde kousíček tady dál, 619, že? Tady je teda počátek a tak dále. Promlčecí lhuta jako taková, to jsme v paragraf 629, jestli se nepletu, pardon. Tady, délka promlčecí lhuty. Vy víte, že nový občanský zákoník, nový od roku 2014, to měnil, že jo, oproti té předcházející úpravě, kdy my jsme měli obchodně právně čtyřletou lhutu promlčecí, dneska už nic takového nemáme, máme základní promlčecí lhutu tříletou, no ono teda, tady máme dvě ty lhuty, že? Promlčecí lhuta trvá 3 roky, majetkové právo se promlčí nejpozději uplynutím 10 let ode dne, kdy dospělo, to je taky pěkný, ledaže zákon stanoví jinou, zvlášť promlčecí lhutu, dospělo, no. No, dobře. Prosím vás. Tohle je to, čemu se říká subjektivní a objektivní promlčecí lhuta, že? Ta subjektivní je 3 leta od okamžiku v podstatě zjištění, od okamžiku, kdy něco zjistíte, na něco přijdete. Objektivní od momentu, ano, dospělosti toho práva, to skutečně ten termín takhle je, tak je 10 let, ta objektivní lhuta. Pro nás v tomhle z praktického pohledu není rozdíl. My pokud se bavíme o smluvních vztazích, o fakturaci, o prostě pohledávkách závazcích v obchodním styku, tak tam já zjišťuju okamžitě, tam já ten počátek běhu lhuty prostě beru na tu dospělost a pracujeme, ať to zkrátím, my pracujeme s tou 3letou lhutou tady. Čili jestliže mě zákon o daní z příjmu říká, že se mě dluhy dodaňují, když se pohledávka promlčí, tak principiálně...